Ahoj, vítejte u nového dílu Hovoru ze země. My musíme rychle, protože nám se tady zase rozsněžilo. Už jsme mysleli, že bude jaro, ale jaro není. Je zase zima, takže sněží, jo. A teďka vlastně vůbec nejsou ryby, ale je vodnář, jo. Takže jenom jo, jste to viděli. Prostě tak nemůže ještě přijít jaro, protože jaro přijde až 14. dubna. Ano. Protože se změnila ekliptika sluneční a vlastně je to všechno celý jinak a všechno se to posunulo jinak. Takže když se podíváte třeba teďka přes aplikaci, se podíváte mobilem na nebe, tak uvidíte, že to slunce je furt ve vodnáři. Není ano. V rybách, ale ve vodnáři. Tak. Takže jenom abyste věděli, že to je všechno úplně jako jinak, ale o tom se budeme bavit a nejen tady o tom se budeme bavit s Ivem Novosadem. Ano, tady o tomhle se vůbec nebudeme bavit s Ivem, jako o těch znameních, ale budeme se bavit s Ivem, respektive ty se budeš s Ivem bavit o indoktrinaci. No, teď říkám o tom, že je všechno jako jinak. A jo, protože, je, protože je jinak i ta astrologie, možná teda dejme tomu. Ano. Protože máme siderické, spoustu dalších jiných horoskopů. Ano. Ale my jsme přišli na to, že to může být všechno jinak a stejně tak jako je všechno jinak i, i s tím Ivem. Jakože že jsme indoktrinovaní, chápeš? Ano, jsme, ano. Jo? Ano, velmi, ano. Protože my se něco učíme a vůbec si pak nejsme schopni třeba si to ověřit třeba. Že někdo nám něco jako řekne a my pak jako nejsme schopni si to vlastně ověřovat, protože tomu věříme, protože nám to někdo řekl. Ale přitom stačí tady jenom dát takhle teleskop na tu oblohu a ty vidíš ty vole, proč oni ty vole píšou na ten internet, že Pluto, že je ryba nebo Pluto ty vole v kozorohu, když vidím, že to je ve Střelci a že je ty ve slunce ve vodnáři. No. Já to nechápu. No, já to taky nechápu. Jako já to chápu, že to nějakou dobu trvá, třeba jako ten školský systém, že jdeme podle Komenského, jdeme ještě teďka Komenského, je to pár stovek let, jo, je to divný, ale OK, jo. Ale že to nikdo 1400 let nezměnil. No. Že se to trochu jako hejblo. No ne, no tak. A když to vidíš na tom nebi. No. Chápeš? No. Jakože to vidíš. Já to chápu. Vy to taky můžete vidět. Vy si můžete vzít telefon, vy si můžete stáhnout aplikaci, takhle ji namířit na nebe a uvidíte, že na internetu se píše něco jiného, třeba než je na tom nebi, ale stejně nám nebudete věřit, protože kdo si doma stáhne tu aplikaci? No to minimálně, nevím, třeba si ji dostáhne, ale jenom jsme chtěli říct vlastně, že Pluto nebude ve vodnáři, ale že Pluto teprve teďka vstupuje vlastně do kozoroha a bude retrográdní s tím Střelcem. Ano. To znamená, že vlastně že nás to tady čeká 16 let. 16 let to bude super. Vlastně. Kozoroha. Kozoroha. No, ale není to žádný vodnář, tak jenom abyste si nemysleli, že teďka jako budeme vstupovat do toho vodnáře, jak se všude říká v těch duchovních a esoterických různých serverech. Ještě to teprve nás všechno čeká totiž. Přesně tak. Musíme si na to obrození počkat až za těch 16 let. Jo, anebo ho. A nebo si můžeme na to všechno vyprnout a být v klidu. Přesně tak. Já bych se na to vyprnul a byl radši v klidu. Ale fakt se podívejte na tu aplikaci. No, tak to jsme vám chtěli jako říct, jenom jen tak vlastně, že my si tady tak jako hezky bavíme tím a rozklíčováváme, co všechno je špatně. A musíme teda podotknout, že i Ivo Novosad teda nám taky pěkně pomáhá, ano. Za což mu děkujeme, my ho máme rádi. My jsme se ho pozvali prostě po, já nevím, čtvrt roce nebo po půl roce. Mm-hmm. Po půl roce, je to takový zajímavý povídání o tom, já vím, mám to už bílé, protože tady fakt jako je, se roztrhla peřina, tak to tady na nás padá. Takže to povídání prostě po půl roce jsme s ním udělali, protože se nám to zrovna teďka v tuhle chvíli hodilo, protože my jsme původně řekli, že bude pan Rak. Ano. A nakonec jsme si řekli, že abyste pochopili Honzu Raka, tak je potřeba vidět nejdřív Iva Novosada. Je to tak? Ano. No, no nikdo chápe hnedka i Honzu Raka, ale řekli jsme si, že by to bylo taková, že by to byla hezká předehra. No, že to je taková předehra vlastně Honzu Rakovi, co říká Honza Rak, protože ono to spolu souvisí. Ono to velmi úzce spolu souvisí, aniž by to oba dva aniž by se znali a aniž by vůbec jako osoby věděli a jakkoliv spolu mluvili. No. Tak. Takže si užijte povídání o indoktrinaci. Ano. No. My vám všem děkujeme samozřejmě za podporu. Ano, určitě. Moc si to vážíme a budeme se zase na vás těšit příští týden, jako vždycky v neděli, s povídáním tady od nás Maringotky. Ano, přesně tak. Takže si nic nedělejte z toho, že jste jiný znamení než jste. Já z toho taky nejsem spokojená. Dominika je pana, čerstvá pana. Ano. Máš pět planet v paně. Nejsem se stala panou. Ano, přesně celý tak. Celý život jsem si myslela, že jsem váha.
No, tak vidíš a to. A nejsem. A ty jsi vodnář. Já, tak to je jasný, ne? Přece. A to jsem, já jsem o sobě nepochyboval. A to jsi byl ryba. Ty jsi to věděla vždycky, že jo? Já jsem chtěl... Ty jsi to jako vodnář věděl vždycky. Ano. Jo, ano, jo, proto ano. Jsou ryby tak chytrý, protože oni jsou vodnáři. Tak si vás užijte povídání. Loučíme se s váma, loučíme se s váma. Mějte se hezky, užijte si povídání, ano. Jdeme na něj právě teď. Novosad. Přijel k nám do Maringotky na Báchorky. Tak přijel k nám geolog, zoolog. Ivo Novosad, Ivo Novosad, Ivo Novosad. Přijel k nám z Liští hory, Ivo Novosad, Ivo Novosad, Ivo Novosad. Tak se přidej, ne? Já? No. Ivo Novosad, Ivo Novosad. Já si s tebou dělám srandu. Dobrý den, dobrý. Ahoj, vítejte u nového dílu Hovoru ze země. Já jsem se snažil trošku tady Iva rozpumpovat, evidentně to úplně nezabralo, protože oni to ty geologové mají trošku jinak samozřejmě. Takže, Ivo Novosad vedle mě. Vy, co ho neznáte, tak samozřejmě vy se můžete podívat na videa, která jsme s ním měli, nebo na povídání, nebo na hovory, které jsme s ním měli někdy v minulém roce, v průběhu léta a podzimu. Těch povídání je to taková jako hezká trilogie, kterou jsme uzavřeli a jak to bude dál. Ale protože nám se po Ivovi stýskalo a protože jsme v takové zajímavé výjimečné době a situacích, tak jsme si řekli, že bychom si toho Iva mohli znova pozvat, protože že je zima, blíží se zase jaro, možná budou hrozit nějaký sesuvy půdy, já nevím. Jo, prostě tak nějak to jako vyvstanulo, že bychom si mohli popovídat o takových zajímavých věcí, protože se neustále situace vyvíjí a tak takhle, já nejdřív začnu, já začnu trošku jinak. Nebudu se ptát, kdo je Ivo Novosad, protože já to vím, kdo je Ivo Novosad, ale pro ty... Já ještě ne, pořád. Ale pro ty, ty to ještě furt nevíš. Ano, okay. Pořád bádám. Ale pro ty z vás, kdo vidí Iva úplně poprvé v životě, tak já ho v kostce představím, je to teda geolog, doktor ano. přírodních věd, byl jsi ve vědecké obci. Ano. Vy jsi to už v ní nejseš? No to nejsem. Nejseš. OK. A vytváříš jakýsi projekt, kde máš nějakou takovou obrovskou louku, kde lidi tam přijdou, zaparkujou a můžou pak tam obdělávat to prostředí, ve kterém ty se tam, to prostředí, ve kterém ty se ocitáš. Jo, zmínil jsi, je to taková jako rámcová vize, kterou se teď snad podaří začít naplňovat víc. Máme takový rozjezd, máme postaveno jedno TP, zdravím Radima, a tak jsme potřebovali trochu, když se osídluje nový území, tak se dá říct, že to fakt neumím. Tak loni to bylo takový, že jsem měl poněkud nejasný představy, tak jsem je zkonkretizoval, abych řekl jasně, jako co teda vlastně chci já, a aby to korespondovalo taky s tím, co chtějí ty lidi. Jasně, takže geolog ve vědecký obci, Renader, prostě spousta dalších jiných věcí. A já jsem si tě, nebo my jsme si tě pozvali z jednoho jednoduchého důvodu, protože vlastně ty si prošel takovou nějakou svojí vlastní, dá se říct, katarzí, transformací, já nevím, jak to mám jako všem možně nazvat, aby tomu, ale myslím si, že tomu lidi budou rozumět. A ty taky tomu budeš rozumět, prostě nějakou přeměnou, proměnou. Mm. Tak, a já právě mě zajímá takový to, ono se to teďka jako hodně skloňuje to slovo, jo. Já jsem si to tady našel jakoby v cizím slovníku dokonce. Jmenuje se to indoktrinace. Mm-hmm. Jo, vlastně v podstatě my teďka navazujeme na ty předchozí tři díly. A indoktrinace, tak to tam přeložil pan profesor PhD Rudolf Kohoutek, CSC. Mm-hmm. A on tam napsal, že indoktrinace, význam tohoto slova je soustavné získávání jednotlivců i skupin pro přijetí určité politické, nacionální, náboženské a jiné doktríny. Jsou to jako, ta indoktrinace jako je to násilná forma přivýchovy v intencích určité stranické ideologie za současné blokády či bariéry objektivních informací. Je to prosím pěkně slovník cizích slov.
Já se ti chci zeptat právě na to, co si myslíš jako o indoktrinaci, kdy ta indoktrinace začíná, proč je to vlastně indoktrinace a co vlastně ty si potom představuješ? A kdy ty si, no protože my jsme se tady bavili o takových těch věcech, jako je, já nevím, jakože tady bylo několik potop, v podstatě se tady úplně vlastně popřel úplně všechno a zároveň se tam nahodil úplně jiná témata, na kterými prostě samozřejmě zůstala otevřená pusa, jo, jako takový ten obdiv, údiv, jak je možný, že to bylo jako jinak. A to znamená, že ty teda jako vlastně nejsi úplně indoktrinovaný, nebo kdy nastala ta fáze toho, kdy jsi začal uvědomovat to, že nejsi jako indoktrinovaný? Já vím, že to slovo tady teďka znělo asi během minuty asi tisíckrát, ale a možná se k němu ještě budeme jako vracet, jo, ale mě to jako v skutečnosti opravdu zajímá, co pro tebe znamená indoktrinace, kde se vzala a proč se to děje a kdy ty jsi z toho jako vyšel ven, kdy jsi mohl říct tak dobrý, tak já už nejsem indoktrinován, pokud ten stav vůbec nastal. Jo, tak určitě ještě nenastal úplně a když se z toho stavu člověk dostává, tak vlastně si musí dávat bacha, aby s vaničkou nevylil i dítě, jak se říká, a rozlišovat, co je indoktrinace a co ne. Vlastně nemá smysl tak nějak na sucho, ale spíš, když člověk dělá nějakou praktickou činnost a ona se mu začne ta indoktrinace do ty praktické činnosti vlastně motat, tak je dobrý si ji tak nějak uvědomit, uchopit a vyhodit ji vlastně ven. No a tak jsem nad tím jako přemýšlel, tou svou indoktrinací, tak bylo to spíš tím, že jako mě fakt přírodní vědy zase jako až tak jako nebavily, a takže jsem neměl asi tu tendenci všechno tak nějak zbaštit i s navijákem, a ne, že bych chtěl provokovat, jako se ptát, jako, no ale, a tak jsem spíš přemýšlel, kdy ta indoktrinace vlastně začíná. A došel jsem k tomu, že začíná vlastně u malých dětí v momentě, kdy se přeruší jejich spontánní učení se pomocí spojitostí. Jako když se učí vidět, mluvit, slyšet, jo, to dítě nevidí, takže si musí tak jako různě ruce dávat. Zdravím Klárku, vnučku Funglnovou, teď jsem to viděl. Funglové dítě. Ano, jo. Před oči. Funglovka nová. A s kostkama si takhle hraje, že taky dává blíž dál, jako jo. A lidi na něj mluví a ono tomu, že ho vůbec nerozumí. A tak nějak vlastně samo musí pomocí těch spojitostí dojít k tomu, co teda ten člověk říká. Jo, a je to úplně jedno, jaký je to jazyk. Proto možná i ten komenský. Jo, takhle. Proto vlastně ty spojitosti třeba u toho jazyka si děláš vlastně v tom prvním jazyce, v tom rodném, ve kterém mluvíš. A takže vlastně dělají se ty cestičky v hlavě, jak používat spojitosti k samoučení se čehokoliv. Chápu, to znamená, když se třeba řekne voda, ano, tak se ukáže třeba kohoutek od umyvadla. Třeba. To si myslím, že má každý individuální, co s čím spojuje, jako v tom, když se to učí sám, tam nikomu do hlavy nevidíme. Ale co je fakt, že v momentě, kdy nastává změna? Změna nastane v momentě, ať to zjednodušíme, když to dítě skončí ve škole jako typu, do který jsem chodil já. Jo, dneska už ty první třídy a školství je to fakt trochu někde jinde. Ale prostě, když jsem přišel já, tak tenhle ten proces byl zastavený tou školní docházkou. Jo, protože najednou tam nešlo o spojitosti, ale vlastně o dovednosti, či naučit se třeba psát, naučit se číst vlastně, ale ne v tom původním významu jako slov, ale v takovém, prostě není to ten slabikář, který razí Jaromír Šmit, jo, je to prostě naučit se číst a už vlastně to spojování tam není. A nebo, tak ne, nebo, a vlastně člověk se takhle postupně učí dostávat informace a protože tam k tomu spojování dochází minimálně, tak potom si můžete představit, že nějaký vrchní spojovatel, který vám ty informace pospojuje tak, jak potřebuje, abyste je měli spojený. A to je začátek té indoktrinace. No a když jdeme dál, když skočíme do roku, když je vám 19 a film Škola základ života, tak tam vidíte ještě vzpouzející se neindoktrinovaný, je to veselohra. Jo, a
A vidíte tam, že vlastně místo ty lidi, aby se učili toho spojování a pracovali v nějakých projektech, jako aby se zbavovali indoktrinací, aby se doplňovali v týmech, tak jsou tam vlastně hozený na úroveň 6-letých, 7-letých dětí a ty profesoři taky, a proto je to veselo, a lidi se tomu smějou. No a když jdete ještě dál, tak na konci vysokoškolského studia je nějaká specializace, a tam už je to oblast víry, že vy něco děláte, něco v Petrimoviskách, někdo zase něco dělá se šutrama. A předpokládá se, že ty, na který navazujete, tak to, co dělají, dělají správně a ví proč. Mm-hmm. A takže vlastně nikdo neřeší, jestli to, co dělá, mm-hmm. jestli jako k něčemu je, jestli to něčemu škodí nebo neškodí. Prostě není tam vůbec žádná odpovědnost jako za tu činnost, takže v pohodě chodíš do práce, vyrábíš atomovou bombu, někdo zase vyrábí něco jiného. Většinou samé věci, co velice nutně potřebujeme, protože nikdo neřeší, jestli to potřebujeme nebo ne, protože jsme indoktrinovaní vlastně materialistickým, ne dogmatem, ale vlastně tím náboženstvím, který tady probíhal tisíciletí. No. A ve finále potom někdo letí prostě vesmírem na kouli, jiný zkoumá zase nějaký breberky, který vlastně neviděl nikdy, ale tak si myslí, že by to mohly být. A vytváří se vlastně je to takový jako zdánlivý chaos. A vlastně on je způsobený tím, že na tom vršku, než ta indoktrinace začne, tak je spuštěn to vlastně ten mechanismus, ten pravdivý, jak to tady vlastně celý je, který nám měli předat rodiče a který oni neví, protože se narodili na Matějský pouti a je rodiče taky. A tahle ta úroveň je jakoby zamlčena a ta způsobuje tu takovou bezstrukturnost řízení všech lidí k té indoktrinaci, takže se dá prohlásit, že nikdo za to nemůže. Nikdo za to nemůže. Ano. No a když ti položím otázku, že před, jako, když ti položím otázku, co pro tebe znamená ta matějská pouť? To je jedna věc. Mm-hmm. Tak co pro tebe znamená ta matějská pouť? Protože to zmínil, tady zmínil během včerejšího dne asi minimálně 5krát. Matějská pouť, to je moje pojmenování to, čemu lidé říkají systém. Dobře. Protože jako je nás tady pár a kdybychom jako pár dní seděli, tak vytvoříme nějaký systém, který je aspoň trochu lidský spravedlivý. Ale to, co vidíme, to, v čem žijeme okolo nás, to je fakt matějská pouť a tady jsou různý atrakce. Některý lidi řeší třeba, jak odejít se systému. Jako, a když je to matějská pouť, tak to neřešíte. Protože z matějský, když vás to tam nebaví, tak prostě odejdete. Že jo? Uh-huh. A taky nezháníte nikomu, komu byste vrátili lístek, si ho necháte na památku třeba. No a když zase jdete okolo s dětmi, okolo ty matějský a oni chtějí na kolotoč, tak tam prostě normálně dojdete. Že jo? Tam v tom není problém žádný. Dojít si na kolotoče třeba na úhrady? No, nebo se pojedete železnicí. Jako. Tady těch atrakcí je strašná spousta a postupně budete objevovat, že letadlem třeba. No, že věci, které jste si mysleli, že potřebujete nutně, tak jsou vlastně tak jenom atrakcí. Takže se to tak jako zúží celý. No. A takže... No a počkej, na těch atrakcích si ale, abychom se vrátili zpátky zase k tomu, protože tě zpátky tě navedu k tomu, tak ty si přece taky využívá tady ty atrakce a využíváš. No ale v momentě, když už člověk trochu něco ví, tak je používá s takovou větší radostí. Ještě ke všemu s radostí. No tak některý jsou fakt jako zábavní. Jako. Třeba? No třeba jsem to dělal železnicí. To je úžasná věc. Že se potřebujete přemístit z místa na místo jako a teď si vezmete ty koleje, nekoneční, miliony pražců, výhybek, semaforu, mnoha tunový vagóny. A tak je to atrakce, je to fakt, je tam jídelní vůz třeba, nebo tam nosí kafe, jako můžete tam dojít na záchod. Koupí si jízdenku třeba do Valašského Meziříčí. Ano, a to je důležitý, ta jízdenka, protože vlastně tím, že si koupíte jízdenku a nastoupíte na tu palubu, tak podepisujete vlastně smlouvu na přepravní podmínky. Jasně, to je, no, když na labutě třeba nebo na centrifugu. No jasně, no, to třeba v přepravních podmínkách kdysi dávno bylo to, že můžeš v jednom vagonu kouřit. Jo, nebo kdysi ve všech. To muselo být fakt jako hustý. A
v některých vagonech šlo ještě stahovat okna nějakou dobu. To už teď taky nejde. Takže ty podmínky se měnějí, ale vlastně fór je v tom, že v momentě, kdy vystoupíš v cílové stanici, tak tu jízdenku zahodíš a tím končí ty smluvní podmínky, které jsi podepsal. Jasně. Vlastně byli jsi na té atrakci tu chvilku a pak jsi zase musíš na jiný z pravidla. No. Tak. No, no. Tak to je celý. To je celý, to je celý. Fajn. A ty jsi chtěl předtím něco ještě říct. Já jsem ti to upnul. Ne, ne, ne. Já sám jsem nevěděl, jestli to zmínit teď nebo později. Že vlastně nad těma... na tou indoktrinací, tak vlastně jsme se zmínili o slově bezstrukturní řízení. To znamená, že pokud chceš jako nějak vést lidi, manipulovat, indoktrinovat, tak to musí oni sami chtít. Jakože sami lidi jako vyžadujou to, že budou manipulovaní. Ano. To je zajímavé. No, můžeš rozvést. Je to celkem jednoduchý. Vlastně znamená to, že se musí na ty vyšší úrovni, kterou vůbec nikdo nevřeší v rámci generace, tak se musí podsunout falešný kontext a v tu chvíli vlastně, protože všechno je relativní, tak ty se vztahuješ k tomu falešnímu kontextu a podle toho hodnotíš svou reálnou situaci, ve které seš. Bez toho by vlastně ta indoktrinace nebyla možná. Můžeš říct trošku jako jednoduše? No je to třeba příklad, nebo tom příklady se nemají uvádět. A je to třeba... No to můžeš klidně. Je to, no mě to učili, že se nemají uvádět. No tak takový klasický indoktrinovaný věc, jasně. Ale myslím si, že by byly pravdu, protože vlastně každý příklad si každý člověk vyloží jinak. A tak spíš by se dalo říct, že by člověk se měl snažit jasně formulovat to, co chce říct, aby nemusel používat příklad. No. A, takže ten falešný kontext vyplývá třeba za pomocí přírodních věd, který vůbec neskoumají jako to, řekněme to plátno, na který se všechno promítá, uh-huh. Tak vlastně vůbec neskoumají z toho úhlu pohledu, že je všechno stvořeno. Jo, že to, co říkají biologové, to, v čem žijem, je výsledek inteligentního nebo tajného návrhu, designu. A A z toho úhlu pohledu potom vlastně z toho vršku potom vyhodnocování reálných životních situací, své vztahování se k okolí, k lidem, jako je úplně jiné, než když se to podsune pod koberec, vlastně jakoby se to neřeší, protože vlastně, když se lidi nezajímají o ten kontext, o to stvoření nebo nestvoření, tak jim někdo ten falešný kontext prostě podsune a lidi ho potom v té hlavě mají, ať chtějí nebo nechtějí. A v tu chvíli se dají bezstrukturně řídit a řada procesů, kterýma se zabývají konspirátoři, díky tomu probíhá vlastně úplně přirozeně. Jako samovolně. Samovolně. Mhm. Proč by někoho napadlo někomu vsunout něco jiného, než prostě nějakou lež nebo nějakou manipulaci. Proč by někdo měl zájmu? Teďka se ptám jako klasický, normální, jako chlapík, který tady vystudoval třeba nějakou školu a prostě věří systému, věří tomu. Tak proč bych já měl věřit tomu, že někdo chce manipulovat jako s lidma? Já si nemyslím, že někdo chce manipulovat s lidmi. Já si myslím, že ten nesprávný kontext taky není řečeno úplně šťastně. Prostě teď cituju doktora Kozáka, okay. Religionistu, okay. Ale protože se mi to líbí. A jsou tady dvě síly v nás obsaženy. Jedna ta síla má větší sklon jako k materialismu a druhá síla má sklon více k tomu duchovnímu světu. A jak on říká, je to prostě tisíciletý souboj těchto dvou sil. A když některá z nich převládne, jako třeba teď ta materialistická, konzumní, chtonická, jako, která se zakonzervovala do náboženství a do všech těchto izmů, tak protože je to přirozená síla, není to manipulace nějakých lidí, tak zase po nějaké době se začne překlápět na tu stranu tu duchovní. A smysl toho je, že naše evoluce v té hlavě, to, co do nás bylo vloženo,
nám umožňuje už teď rozeznat, že nemá smysl přiklonit se tam, anebo tam, ale pokusit se to vyvažování, ty rovnováhy v tom prostředku, protože jsme v hmotě, v materii, ale je to taky tady stvořeno energii odinut, teda jak říká Honza Rak. A tak k tomu člověk přistupuje s takovou jako větší jako úctou, pokorou a automaticky to vede k trochu přijetí odpovědnosti za to, co dělám, jako co činím, jako a startuje to taky svědomí, že prostě některé atrakce na Matějský pouti by se neměly vůbec spouštět, jako třeba ta poslední. Tak teda. To jak se tam někde, ty střelnice, co spustili. Ty střelnice. Ty střelnice, no. A ty si teda myslíš jako co? Protože teďka jsi tady citoval Kozáka, Jana Raka, tak co si ty vlastně myslíš? Tak jako svými slovy. Můj světonázor. Tvůj světonázor. Můj světonázor. Můj světonázor je ten, a to říkám teda fakt tím, že jsem byl indoktrinovaný tím studiem. No ty právě proto jsi tady, protože na to se tě chci právě všechno ptát. Tak vlastně podobně jako Arthur Clarke, jako spisovatel sci-fi, prostě jsem došel k nezvratnému přesvědčení, že skutečně všechno okolo nás je navrženo, stvořeno. Těch slov se používá hodně, ale on říkal ten Arthur Clarke, že všechno je jakoby umělýho původu a že nic se tady ne... Všechno, co tady je, vzniklo rovnou dokonalý. Se vším všudy, stejně jako my. A evoluce znamená, že některé ty dokonalosti, ty potenciality, i když nejsou aktivovány, tak jsou pořád v ty potenciálitě. Pořád tam jsou. A v momentě, kdy se vyváží ty dvě síly, ta materiální s tou duchovní, tak se odkrývají ty potenciality tím, že se aktivujou. A potom vlastně to prožívání života může být vědomější, veselější, radostnější, ohleduplnější. A tak, tak to je v kostce můj názor na prostě stvoření. A historie v těch posledních x let i s tím náboženstvím jako je systematické popírání toho stvoření. To je ta hlavní indoktrinace. Mm-hmm. Je to takový odpor k tomu, toho materiálna. Taková spora proti Bohu. Energii odinu. Proti Bohu. Proti, jo. Nebo komu jinému, kdo to tady vytvořil. Jsme v permanentní spouře, jako jak dělali si z toho srandu vlastně v tom biblickém příběhu, který jako je taky podsunutý, tak si to dělali srandu v tom seriálu Lucifer, že tam, no, je to prostě podsouvání falešného kontextu. Protože, jak říká ten Descartes, jako, pokud všechno, co okolo nás je, vzniklo z nějaké příčiny, a on toho byl jako věřitel, jako tomuhle, tak ta příčina musí být minimálně stejně velká jako to, co je všechno okolo nás. Jinými slovy, když si vemeš, použiju slovo vesmír. No, použiju slovo vesmír, že cokoliv tady se může, je koule, nebo rakety, raketoplány, družice, to můžeš, no. Nejsme žádný jako... Jakože bychom to zakazovali, no. I mimozemštěny, jako respektujeme to. Takže když máme celý to obrovské vejce. Jaký vejce? Toho světa, ve kterým nás obklopuje a kde jsme, tak je obrovský. Ivo teďka mluví o kosmickém vejci. Ano, kosmické. Když si zadáte do Google kosmické vejce a prostě kosmické vejce, tak vám vyjde takový jako relief, takový prostě jako, bych to řekl, taková struktura, kterou už indiáni Kugi, Védy, hinduisti a tak dále, a další nějaký, další určitá náboženství převzala, nebo mají to tak daný, že prostě žijeme v kosmickém vejci. Ano. Že to je jako ten náš svět. No, a my to vejce vnímáme, že je fakt obrovský. Ano, že to je ten obrovský vesmír. No. A takže ten Descartes říká, že ta příčina, aby vzniklo něco tak obrovského, dokonalého, všechno propojeného jedno s druhým, spojeno tím jedním proudem jako energie, tak to musí být něco, co nás neskutečně překračuje, naši jakoukoliv představivost. A je velice jako pěkný uvědomit si, že kus toho, co to všechno tady vlastně stvořilo, je taky vloženo do nás, abychom přirozeným způsobem mohli být napojeni, protože jinak by tady nefungovalo nic. Říká se tomu jako napojení na zdroj. A v tomhletom modu potom vlastně pod
tom pokračují taky vztahy mezi lidmi a vždycky, když vidíme, že někde se ty vztahy jako porušují hromadně, jako je třeba x let, jako vlastně až opovrhování třeba ženami, tak dochází k nerovnováze a vlastně a dochází k přerušení přirozené evoluce, vlastně vědomí, ke které dochází při právě spojení jako člověka muže a člověka ženy v jejich energiích. Za předpokladu teda, že nějak se vyrovnali s těmi důsledky dlouhodobého pobytu na ty matějské pouti. Protože ten pobyt je fakt dlouhodobý, je to několik generací, nebo to jsou možná stovky generací, že jo. Takže potom ty indoktrinace jsou jako fakt hustý a takže když někomu jako jen tak plácneš něco, že něco je jinak a že třeba součástí toho stvoření jako musí být lineární čas. A že třeba všechno to, co tady lítá nad námi v noci, co vidíme, planety, takže třeba jsou součástí toho zařízení, abychom čas vnímali lineárně. A spousta přírodních procesů, jako, které jsou vysvětlovány jako úplně na bajkama, tak v nich zase může být zapsaná cykličnost jevu. Protože vlastně, aby se vyvážily zase kreativní a tvořivé síly, tak musí být daný do rovnováhy. Takže vlastně všechno tady na Zemi je v rovnováze, protože všechno vždycky vzniká, zase to umírá, rozkládá se to, takže ty ničivé síly, ty destruktivní si přijdou na svý a jsou využity. Takže, jak říká Nošoči v tom nastudování novým Vinetova, Olše, ten podívej, svět je dokonalý. Takže abych to celé shrnul, ten začátek toho je, že indoktrinace znamená nevědomé odstřihování nebo odstřihnutí sebe sama od vyššího principu, od nějaký pravý podstaty toho bytí. Mm-hmm. Jo. Jednoduše takhle řečeno. Přesně. A to vlastně se děje tím nevědomým způsobem, ale v zájmu zase někoho. No, těžko říct, jako, no. Mně se právě proto líbí to, co říká ten Jan Kozák, no, že se tam nevymýšlí ty, jakože někdo, on je jasný, že je v těch vlnách někdo v pozadí, to je jasný, tam ty majitele kolotočů tam jsou, to je jasný, že jo, a na matějský poutí jako ti jako jasně dojde, že ti tam fakt nic nepatří. Jo, že ani ti tam nic patřit nemůže. To, že období, kdy si tam můžeš stavět vlastní atrakce, že se tomu říká kapitalismus, jako jo, to je fakt sranda, jako jo, no, jako šlo to chvilku. A když ti tam dovolí si postavit nějakou svoji atrakci, ve které bydlíš, jako, tak ti ty kolotočáři prostě zdanějí. Jo, platíš daň z něčeho, co ti jakože patří. Je to fakt jako absurdní. A myslím si, že, no, a řekl bych, zamotal bych do toho umělou inteligenci, kde vlastně, aby umělá inteligence rozhodovala tak, jak ty chceš, protože tam už fakt manipuluješ, jo, u umělý inteligence. Fakt? No jestli no, prostě chceš, aby vlastně měla, aby rozhodovala v nějakým duchu, nebo v nějakým směru. Je takhle, jako, jo, no. Ale to zatím umělá inteligence, aspoň co mi říkali ty, co se tím zabývají, neumí, ale vlastně, protože jí neumí dát ten falešný kontext. Protože to ještě neumí naprogramovat. A když to tím u nás, u lidí, to ty lidi, co jsou na straně třeba toho materialismu, tak zvládli. To znamená, umí nám podsunout falešný kontext. A jako fakt ďábelským způsobem. Jako je to prostě prolány, chytrý, jako vyčuraný. Je tam vlastně využito toho, že se dožíváš třeba nějakých 60-70 let. Pak jde další generace. Takže když někdo vyjde třeba jako Darwin z teorie evoluční, tak se všichni současníci tomu řechtají, že to fakt je, jako, že to pitomec. Ale ta další skupina to prolobuje, že to skončí v učebnicích. A třetí generace už se to normálně učí. Jo, že si tady, že prostě to, jak jsem říkal minule, že se ti dovidějí oči, tak část opět schodí v brejlích ještě. Jo. To fakt už nejsou bajky, ale právě když chceš podsunout ten falešný kontext, tak musíš jít úplně nahoru. A tam nahoře fakt je to stvoření.
to je to popírání toho stvoření. Takže když si vemeš, co se děje dnes, tak to můžeš vždycky vyhodnotit, ano, tohle ty činnosti, co se ti nelíbí, vedou k popírání stvoření. A já vůbec říkám, že mám patent na rozum, jak co bylo stvořeno. Já si myslím, že to vůbec není důležitý. Že důležitý je, když už ta víš, že bylo všechno stvořeno, tak to bylo taky stvořeno nějakému účelu. Jo? A i když třeba Igor Chavona moc nemusím, tak říká jasně, že věří tomu a já taky, že prostě existuje něco jako boží záměr, nebo ty záměr, ty energie, že to prostě nějaký smysl má. A že stojí za to jako užít života v tom obdivu toho, že obdivuješ to stvoření, včetně sebe sama, jako sebe rozvoje, ohledu plnosti k jiným. Takže ta první úroveň de facto řízení nebo podsouvání toho falešného kontextu je nesmírně důležitá a téměř 99% lidí se tím vůbec nezaobírá, protože jim vůbec nedochází, jak je to neskutečně důležitý pro jejich každodenní vnímání života. Svý existence. No, tak nějak. To je pěkný. No protože ono pak je velmi jako těžký v tom jako ne fungovat, ale my se teďka s tím třeba setkáváme jako docela často, protože jsme vypustili takový jedno video, který, no, takový jedno povídání vlastně s chlapíkem, který šel jako prostě pomáhat jako na Ukrajinu. A najednou nám docela dost toku lidí jako psalo takový zajímavý zprávy. A je, jednak protože jsme dali jako příležitost jako chlapíkovi, který jako jel teda jako vraždit ty Rusy. To tomu se říká jako vlastenec a tak, jako jo, a Slován. A pak takový ty druhý, že to je prostě jako... Že naopak zase jako, že co to je za dezinformace, jo? Co to je za narcisa a tak dále, že najednou jsme se vlastně potkávali s tím, jak v jaký jako, že nikomu vlastně že nikomu nedošla vlastně ta podstata třeba toho, proč jsme vůbec to povídání dali ven, že jsme to povídání dali ven jenom z jednoho jediného důvodu a to je to, že ten kluk si uvědomil, že válka je nesmysl. A ani jedné straně, ani takový ty co jako fandí ty Ukrajině, mají ty ukrajinské vlajky a Bůh ví, co si a vidějí v Putinovi zlo a všechno tyhle ty věci, tak i ty druhé straně, která naopak zase říká, že to prostě celý takový, jo, tak jim nedošlo vlastně, že vlastně my tím vysíláme signál, že jako bylo dost válek a války jsou absolutně jako zbytečný a mělo by se to řešit třeba jako jinak, jo, že? A že najednou jsme se setkali s takýma termínama jako dezoláti, flastenci, prostě trolové, prostě úplně takový jako sami takový poučný výrazy, které se vlastně používají právě v té indoktrinaci. To už jsou dezinformace. Tam je jiná... Nebo v té dezinformační... Ale to jsou taky s tou indoktrinací. Ale tak jako dím se tam... Někdo ti postaví prostě do země střelnici. No. A teď zjistíš, že ty lidi to nebaví. Jasně. No, tak to je ten váš klub, co to byl. No, jasně. Tak zjistíš, že to tam ty lidi nebaví. Ta atrakce. Že by chtěli jinou. No, jinou. Na tím bych to jako tak nějak uzavřel. No ne, já jsem prostě tím... do lidí se nestřílí, tečka. No jasně, do lidí se nestřílí, tečka, no. Přesně tak. A zase vysvětli to těm, co tam padají ty bomby těm lidem na hlavu, že, v té Ukrajině. Zase bych argumentoval jako týpek, který jako... No. Je to celý takový jako zvláštní. Jo. Vlastně, proč to říkám? Říkám to z jednoho jediného důvodu a to je, jak z tohohle ven, z tohohle kolečka. Přestat popírat to stvoření, jako zvlášť ty lidi, kteří prošli tou indoktrinací, tím vysokým školstvím, mají obrovskou výhodu, že když jim trochu rupne v bedně, tak to pochopí s nás. Jo, protože když ti někdo říká, že prostě nějaká vrstva geologická, která je prostě na x kilometrech čtverečních furt stejně tlustá, takže vznikala miliony let, že tam tekly nějaký písky z potučku a turbiditní proudy, jako, no tak... Když pojmeš selský rozum, tak zjistíš, že to blbost. A nemá smysl zkoumat to plátno. Jo? Prostě někdo tady, pod na čem žijem, nějak bylo stvořeno a je třeba to respektovat, jako že jsme tady,
na té nějaké návštěvě a že to, co to stvořilo, nás fakt překračuje a je úžasný a můžeme s ním být ve spojení, když chceme. No a pokud jdou ty síly, že jsme v materii, hmotě, které jsou jako pro materiální a ty síly pro duchovní, které si tohle to myslí a jsou prostě v neustálém střetu a z toho jde ten jako evoluční vývoj, že nám umožňuje postupně odbržďovat v hlavě, nebo v hlavě, v tom, co do nás bylo vloženo, to, co tam je. Kdyby jsme teď naraz začali používat všechno, co můžeme, no, tak to by bylo jako fakt hustý. Jo, že to, kdybychom si začali tvořit vlastní realitu úplně jako se vším všudy, tak když nejseš schopen sklidnit mysl a aspoň chvilku nemyslet jako na bílýho slona, když ti to tam vleze, tak nejseš schopen vlastně ty nástroje ovládat ještě. Takže vlastně to střetávání se těch sil, toho materiálna s tím vodním energií vlastně vede k tomu, k ty kultivaci a vývoji možností odkrývání těch schopností, které máme a vlastně a žití života v úplně jiné kvalitě. A to je tak nějak jako takový návod, který by měl vést lidi k tomu, aby se začali prostě měnit a transformovat. Ale že prostě to tak je a z té přírody se naučit, jako neškodit i uvědomovat si, že v materii umíme udělat spoustu věcí a já nevím, prostě 80% z toho nepotřebujeme vůbec. A že může být hodně zábavný to vědomí spojení s tou energií, která nás stvořila. A k tomu spojení se můžeš dostat z pravidla tím, že vědomě děláš něco, jako co chceš. Nechci říct, použít slovo baví. Jo, ale to, co jako fakt chceš, protože a to může být úplně nějaká stupidní rutinní činnost, jako jo, to může být nahozování hliněný vomítky, ale vlastně v tu chvíli vlastně sklidníš mysl a dostaneš se na chvíli k tomu zdroji. A něco ti je nějak sděleno. A tahle ta komunikace a tahle ta fungování zde v tomhletom prostoru je věc, kterou většina lidí jako nikdy nezažije, než umře. A to je strašná škoda. No to je. No, jako když to je s tu energii odinut, to je fakt, jako když by se z ryby ptal, a teď jsou ty ryby teda, kdyby se z ryby ptal na její názor na vodu. Protože to neřeší, se žije ve vodě. Jo, a my jsme v té energii s tou možností spojení na to stvoření a vlastně ta evoluce, ten klíč, je v tomhle tom stvoření, v té komunikaci a spojení mužské a ženské energie. Aha. To je jako fakt klíč. To znamená, mozek je dělaný na to, aby řešil vztahy, aby dostal pod kontrolu ten prefrontální čelní lalok, aby si uvědomil, že emoce jsou emoce a že jsou fajn, ale třeba je mít pod kontrolou, protože emoce zabarvují život a vlastně umožňují ti cestu ke vzpomínkám. Protože když je nějaký prožitek zabarvený emocí, tak to je jako když máš na harddisku topet tu cestu k tomu souboru. Takže si vzpomeneš. Takže když lidi jako vypnou všechno možné a vypnou i ty emoce, tak vlastně zpravidla zjišťují, že si nepamatujou. A píšou si deníky, jo, dělal jsem Štrudl tehdy a tehdy v listopadu, jo. 45. Vlastně pomáhají. Dala jsem tam 3 vejce, jo. Protože jo, ty si pamatuješ, třeba, že ti tam spadlo vajíčko i se skořápkou, že jsi to zapomněl vyndat, jako jo, ty emoce. Nebude průsem, neřeknu to. Jo, tak úplně takový běžný životní emoce vlastně dělají tu kvalitu života v tom smyslu, že můžeš prožívat radost z toho, že tu seš, že co jiného. No, to je dobrá. Jo, že to vyhlídky to jsou dobrý, no. No, vyhlídky jsou dobrý. Zpátky k tomu.
Mě by zajímalo, kde ty jsi jako pochopil to, že vlastně to, co jsi učil ve škole, a to, čemu jsi bezmezně věřil, je jinak. No tak jako z té geologie, no tam jsem se zabýval rychlostí geologických procesů a vlastně zoologové díky internetu začali šťourat toku do geologie a začali si z nás dělat sandu, že prostě když máme ty skameněliny a všechno možný, my se učíme, že to muselo být rychle, to, co přikrylo ty živočichy. Ale ty důsledky nám jako nedokázaly, jo? Že když rychle, tak na velký ploše a teda co, tak pršelo báno a pak zase pršel jíl a pak pršel písek a z toho jsou ty rytmické vrstvy tady v Beskydech. Jo? Tak tam jsem začal tak nějak si uvědomovat, protože jsem se tím ani tak ani neživil, protože když se člověk živí geologii, tak to nepotřebuješ řešit, jako to tě neuživí. Jo, když budeš bádat nad tím, jako prostě máš tady, já nevím, stavební geologii a ložiskovou, máš najít tohle, tamto. To fakt o tom není. Tam prostě ten zmatek v tom dělá ta sedimentologie a historická geologie. Tak tam mě to začalo poprvé jako napadat. No a hlavně díky tomu oknu toho internetu. Jo, protože to je něco výjimečného, že lidi z různých oborů, právě ta indoktrinace slouží k tomu, že oni spolu nekomunikují. Aha. Jo. A právě díky tomu internetu, jak jsem říkal, no tak profesor zoologie z Jihoafrické republiky si dělal srandu z geologů, že když máš skamenělej strom, který je v těch vrstvách nasvislo, jo, takže kdyby ty vrstvy okolo se ukládaly ty miliony let, no tak ten strom musí zhnít. Jo. Uh-huh. To znamená, že ty vrstvy prostě se ukládaly rychle, tak rychle, aby ten strom nezhnil. Uh-huh. A takových příkladů tam uvádí spoustu. No a to jsme se dotkli zase té jiné úrovně řízení nebo podsouvání toho falešného kontextu a to je chronologie. To znamená, ta geologie slouží k tomu především, že tam dodává ty miliardy a miliardy let, za který se mohlo prostě z kaluže vzniknout všechno. Tuto, co je, a to je pěkný příklad toho popírání stvoření. Hmm. Jako o stvoření jsem se za 9 let přírodních věd nikde nedověděl jediný slovo. Ani ne, věd, fakt ne. Ne, jediný slovo. Hmm. No, tak bylo to za komunistů, tam se stvoření nenosilo, že jo? Tak jsme si mysleli, že se nějak nosí teda v tom, na ty druhé partě, jako tam člověk zjistí, že se taky nenosí, jako, že tam se udělalo vlastně z ty energie vody nut, která je z podstaty věci nehmotná, tak se udělalo tělo a to tělo se uctívá, říká se, že to tělo z každého sejme všechny hříchy, co tady napáchá a že nebude souzen, jako. No a ty chtonici, ty materialisti to mají vlastně v té hlavě poskládaný, takže jim vůbec nedochází, že tím, že se zpronevěřují těm zásadám stvoření, a to stvoření popírají, tak vlastně ten trest je dostihávat tady během jejich života. Není nikde good place, bad place. Jo? Ale během tohoto života si z toho života udělali vlastně tím odmítáním si udělali prostě takový peklo tady, celkem slušný. A ty situace, jak říkají, musíte to prožít znovu. A to, no tak si to pořád lidi opakují znova a znova. A to je peklo. To je vlastně z Lucifera ze seriálu, že jo. Lucifer tam nehlídal v tom pekle nikoho. Udělal jim smyčky těch idiotských situací, ve kterých furt byli, a ty smyčky probíhaly furt. A říkal, že mají všichni dveře otevřený. Můžou kdykoliv odejít, ale neodejdou. Jsou furt v těch smyčkách. Jo? A to je to nasunování těch falešných kontextů, takže my jsme furt v takových smyčkách generačních a vůbec to předáváme rodiče jako na děti. A je to zdánlivě jakoby nerozlousknutelný. A když si uvědomíš stvoření, tak se potom uvědomíš, že třeba role těch rodičů je, že vysílají tomu dítěti, který leze po čtyřech, aniž by to věděli, tak tím ho indoktrinují. Ano. A posílají mu, tam je zeď a tou neprojdeš. Aha. Protože kdyby mu to neposílali, tak to dítě tou zdí proleze. Aspoň minimálně podle Onzeraka. Chápu. Protože on není indoktrinovaný tím, že tam tou dohodou, že tam ta zeď je, že jo. Jasně, že to je o tý dohodě. No, vlastně. No. A tím to bych, do toho bych nezapřítal. To jasně. No. Takže ta indoktrinace je svým způsobem takový zaklínání.
Je to takový zaklínání, a aby to šlo, tak nad tím musí být ta další zaklínání, ta podpůrná, ta hlavní. A to je to vlastně to, ten světonázor, to je to stvoření, role nás jako lidí v tom stvoření, že jsme byli jako stvoření tak, abychom to tady s tím svědomím a odpovědnosti jako měli trochu neovládali, ale tak napovedali, ale prostě, abychom věděli, co děláme, nebo abychom se to učili, a pod tím ty další úrovně, které umožňují tu indoktrinaci. Možná takový nešťastný příklad, ještě to moc neumím. Příkladem indoktrinace dobrým, jako známým, je v podstatě Jan Amos Komenský, který se vlastně pokoušel spoustu věcí na tom světě vylepšit a zlepšit tím, že to chtěl řešit z úrovně, na které ty problémy vznikly. Takže de facto přijal to křesťanství, který je vlastně materialistické povahy, a z tyhle ty úrovně chtěl řešit vlastně třeba vzdělávání. A to nejde. To slyším poprvé. No, a on to nemyslel zle. Jako to, potom se to právě na tomto základě došlo k tomu zneužití. A proto vlastně, když to vemeš, ta výuka podle toho Komenského, který to fakt jako vymyslel dobře všechno, ale to už jednou to znamenalo příprava na průmyslovou revoluci. To znamená odebrání dětí od rodičů do školy. Aha. Což byl do té doby nemyslitelný akt. Naprosto. Aha. Jo? A když propukla ta průmyslová revoluce, tak potřebuješ, aby ty děti uměly přečíst technický výkres, když už teda vejč, anebo aby si přečetli, jako, kolik dostanou korun za práci, kolik stojí nájem, kolik stojí jídlo, jako, a aby byli schopni napsat teď je růže, jako, že jí přeju všechno nejlepší k narození. A to je tak, to je vzdělání. Jo? No to není vzdělání. Že? Jo? To já to nemám pro to přirovnání. Takže vlastně to říkám jako vzpruhu rodičům, tomu školáku, že mají tu možnost učit děti ve spojitostech, a současně taky chválím to školství v tom, že už existují prostě školky, které jsou pro děti lepší alternativou, než být s rodiči, a školy taky. Protože zrovna ten Jan Amos Komenský ostře vystupoval proti Koperníkovi. Tak co, já nevím všechno, co ta parta jako... Ale fakt je, že jsem si... ostře vystupoval proti Koperníkovi a říkal, že ten Koperník, že šíří jako bludy, že to je jako nesmysl. No, no totiž jako tam je těžko v té době, v té kontextu té doby si uvědomit, a týká se to i těch starších, jako bylo Leonardo da Vinci a další, nakolik oni mohli vlastně otevřeně říkat to, co si mysleli. Jo? A to fakt jako už ne, to už nezjistím, ale třeba takový jedním z těch posledních, jako je ten Descartes, o kterým já jsem si myslel, že je to ta osoba, která právě díky 30-letý válce jí bylo znemožněno komunikovat s Komenským, a že díky tomu vlastně tady zvítězil materialismus. Když jsem otevřel toho Descartes, tak jsem zjistil, že je to naopak. Uh-huh. Že ten Komenský vlastně podložil ten protestantský projekt, který se plně realizoval v Americe, to znamená, v Americe se realizoval plně čistě materialistický projekt, bez jakéhokoliv náznaku duchovna, s genocidou indiánů, s otrockou prací černochů, úplně kompletně se vším všudy. Takže výsledkem z toho by mělo být, nic moc nikoho nehodnotíte, nevíte v čích službách a co vlastně v tom kontextu ty doby, o co se snaží, ale jak se někde psalo, suďte je po ovoci, že jo. Mám takový pocit, že vlastně všechno po vlastně 18. století, rok třeba 1820 až 1835, se začaly přijímat takové zajímavé věci, jako je právě evoluční teorie, pak velký třesk, teorie velkého třesku, teorie vlastně Koperníka, tak to všechno vědecká obec začala přijímat právě po tom roce 1820 až potažmo 1835, a vlastně stalo se to určitou doktrínou, která se potom vlastně plně začala jako, bych to řekl, vyučovat vlastně na všech obecných školách. No takhle, ten falešný kontext toho čistého teda náboženství díky ty nastávající průmyslové revoluci jako už nestačil. Protože vlastně najednou, když si dojdete do malého kostelíku kdekoliv,
dojdete na kůr, uvidíte dole těch pár lavic, varhany, tak zjistíte, jak ty poddaní měli pod kontrolou, ale totálně. Prostě v sobotu tam byli naklusaný všichni, nebo v neděli, já teď nevím. A prostě zahráli si písničku, zástupce feudala to tam počet, lidi na sebe v kazatelta v té spovědni si vyblili to, co nevěděli. Farář z toho udělal nějaké konkrétní hlášení. Jo, a takhle to bylo pod kontrolou. Ale teď najednou bylo třeba ty lidi pustit do těch měst, do těch fabrik a už je nemohli být takhle kompletně pod kontrolou. Uh-huh. No tak musela vzniknout věda. Aha. A ta to převzala jako komplet to náboženství. To je zajímavý. Jo? A takže vlastně proto se v té vědě, a je to zase klasika, jsou to ambivalentní rozhodnutí, to znamená v té vědě vždycky část je dobře, část je blbě, ale chodíš do práce, platíš něco, máš děti, budeš se šťourat v tom, co je špatně, co je dobře. Nebudeš. No nebudeš. No. Jo? No a tak jdeš... Bude ti to jedno, potřebuješ peníze na to, aby si uživil rodinu. Přesně tak, jo. Já myslím, že se o to úžasně otřel ten Charlie Chaplin a divím se, že ho nechali dožít, jo. Protože to v těch filmech moderní doba, to, co ukazuje, to prostě to je fakt hnusný. To se fakt nedělá. Jo, u všech těch pásů a různý topíči na Titanicích, jako... Jo, no to mělo stát, že topili na zámcích, že chodili mezi zdma a přikládali do těch kachláků z opačné strany. To je prostě absolutně pohrdání stvořením. Jo? A to se prostě nedělá. No tak ty máme tu šanci v této době si to uvědomit s tím, že nemusíme dělat vůbec nic. Jenom si to uvědomit. To úplně stačí. Protože pak se to už děje jako samo. Protože pak tě začne napadat, co teda vlastně chceš, kdo teda vlastně seš. Jo, pak ti nastupuje Jirka Ledvinka, který říká, a jak na to, abys neblbnul, abys to jasně definoval, aby ses nebál, jo? Aby jsi byl v kontaktu s tou energií, protože jsi toho součástí. Jo? A aby si užíval třeba, jak říkal v tom Luciferovi, ten Bůh, sice nesprávnej, ale říkal, no s barvama jsme si fakt pohráli, takže když se potápíš někde u korálových útesů a ty to fakt všechno hraje těma barvama, tak to je nádhera, ne? My jsme se tady bavili o té indoktrinaci, bavili jsme se tady o tom uspořádání jakéhosi, bavili jsme se o tom, že vlastně se tady jede ten materialismus a ten to trvá až od té průmyslové revoluce až do teďka. Je to tak? No spíš dřív, jako od vlastně institucionalizování vlastně té římskokatolické církve, protože ta byla vlastně čistě už materialistická. Pravda. A takový ten pík, tak to je... To pík je teď, teď je vidět, že to nejde, že jo, jako jasně. Dál. A vlastně svým způsobem, když se všechno jako jede takhle jako... Když jsme všichni jako oblázní tou materií a vlastně žijeme úplně, jako, dá se říct, jako, že máme hodně přebytků, že jo? Časem asi, jo. Teď ještě. Tak, no ještě furt, jo. ještě furt máme hodně přebytků. Tak se úplně zapomíná vlastně na smrt, ne? Byl jsem teď na... povídání Williama Politikoviče a na ukázkách jeho filmu novýho, který ještě neběží. A tam to vlastně bylo ukázáno, že vlastně všechno v tom materiálním světě je jakoby soustředěno na využití života k hromadění ty materie. A jak říká přísloví, ale nějak jsme zapomněli všichni jako na smrt. A že vlastně jsou tady zase entity lidí, kteří to ví, že umřou a vlastně i ten život tím řídí a proto vlastně třeba některé ty rody jsou neskutečně úspěšní, ano. Protože včas předávají vlastně to vědění a ty informace vlastně těm dalším generacím a tak mají zabezpečenou tu kontinuitu. A to je taky jedna z principu toho, ty evoluce a stvoření, zachování kontinuity. V průmyslově bych to připodobnil k tomu, že když stavíte temelín a rozhodnete se ho hned nedostavět, tak máte na to možná tak
čas tak 5, možná 10 let, protože potom se ta kontinuita přetrhne a vlastně ty dovednosti, znalosti a poznání jdou pryč, protože odcházejí lidi, nevznikají jako noví a zpravidla ty znalosti a to poznání jsou neskutečně triviální často, jako úplně takový, jako že třeba nevestupky se svařujou tím a tím svařovacím drátem a ne jiným, protože ty jiný jako nejsou dobrý na to. Jo. Takový i tyhle ty obyčejné praktické věci. Takže vlastně vždycky podržet po nějakou dobu tu kontinuitu, aby věci taky vznikaly v souvislostech, jako ta výuka. Takže kontinuita je neskutečně jako důležitá. A právě když popíráme smrt, tak popíráme tu kontinuitu, takže vlastně jedna generace něco vybuduje, druhá řekne, že na to kašle, že jde dělat něco jiného a vlastně tím mizí rodová paměť a tím vlastně mizí jako jedna z funkcí rodiny a tím je zase usnadněna ta indoktrinace těch jednotlivců a to jejich vlastně, to jejich podsunutí těch falešných kontextů. Uhum. Člověk je potom vlastně fakt se dostává do role toho biorobota, že vlastně si není schopen zevnitř uvědomit, že to, co dělá, prostě je blbě. Jo? Že to na ty podvědomí úrovni, tak to ten člověk prostě fakt neví. A tak to musí přece cítit? Jako když je to v tom podvědomí, jak se říká, když nevíš, tak nevíš. Jo? A myslím si teda, že se z toho dá jako ven toku už jenom tím, když si uvědomíme, že fakt tím dlouhodobým pobytem na ty Matějský vlastně všichni lítáme v tom, že naše osobnost je dezintegrovaná. Co to znamená dezintegrovaná? Když to, nevím, podle Junga, jak nás učí Pierre Lachaise, tak to znamená, že z těch 4 částí rozumu, kterým jsou rovnocenný a máme jejich vyhodnocování ty reality okolo, tak zpravidla používáme vlastně jenom jednu. Prioritně. Jo, příkladem, dejme tomu s těma válečnýma konfliktama, tak je Švejk. Švejk používal jenom vnímání. Takže najednou, když se ocitl ve válečném konfliktu, ale on v něm byl už 2-3 roky jako na vojně v kasárnách, tak protože se řídil jenom vnímáním, tak řekl tu slavnou větu, co blbnete, když tam začaly padat ty šrapnely, vždyť tu jsou lidi. Jo, ale to se řídil jenom vnímáním. No a takhle vlastně to podsouvání těch falešných kontextů a ovládání ty mysli vede k ty dezintegraci, to znamená, že nepoužíváme ty ostatní části rozumu. Jo, když ti se zeptá ženy, no to, co jsi mi řekla, jako, jak to víš? Ona řekla, no já to tak vnímám, nebo já to tak cítím. Jo, no, tak to jsou ty jiné části rozumu, které fungují jinak než čistý myšlení. No a v tomhle tom jsme všem. A je tady obor interpersonální neurobiologie a ta úplně v poho vlastně vede lidi k tomu, aby sklidnili mysl, aby se dostal k lizu v podstatě ten neokortex, který je furt bombardován těma vnějšíma podnětama. Říká se tomu to odvádění pozornosti. A tím se ten velký mozek vůbec komu nemůže dostat. A tím se nemůžeme my dostat k tomu, čemu se říká myslet srdcem. Ale právě když máš tu dezintegrovanou osobnost, tak ti někdo řekne, že máš myslet srdcem, jako tak ten člověk to prostě není schopen pobrat. Jako co to znamená? Cítit se v tom vůbec. Jo? No tak to si myslím, že taková cesta, jako ta neurobiologie, to není o cvokařích, jako, ale to jako když jdeš na údržbu s autem do servisu, jako, tak prostě se tam probere pár reálných situací, kdy víš, že jsi jednal, že to nebylo úplně dobrý, to si většinou člověk uvědomí. A nebo tě tam bonzne, jako třeba tví přátelé, jako říká, hejte se, zkus tam dojít. To, jak jsi teď reagoval, to fakt bylo jeblý. Jo? No, tak tam člověk dojde a tam už žádný křesla psychoterapeutický, jako normální rozhovor, jenom kde ti ten neurobiolog kvalifikovaně vysvětlí, jak ta hlava funguje. No a pak se najde na to, aby se vytáhlo, a to mluví podvědomí, dobrý, už to víme, jako, jo, a ten člověk už to potom cvičí v tom životě a zapojou se ty další části toho rozumu. Jo. Nechci do toho motat introverty, extroverty, ale jako v kostce to takhle nějak je. No a
A ještě tam říká ta neurobiologie, to bylo věc, jako uvědomit si, že každý jsme v tom dětství zažili předávání těch zkušeností, těch rodičů zkušených, už, že umí chodit na ty matějský v tom, jako, no a tak to vede z pravidla k tomu, že to dítě dostane buď jako nejisté přijetí, nebo prostě rozporuplné přijetí, jo, anebo brutální nepřijetí. A s tím se vlastně nějak vyrovnává, protože když se sem narodíš, a fakt jsem teď viděl to fungulové dítě, tak seš fakt úplně jako bezbraný. A co ti kdo podsune, tak to zbaštíš i s navijákem. Jo? To je problém. Takže jako když to zavřu, tak jako popírání stvoření, popírání smrti vlastně vede k vymazání těch dvou jako začátku a pak jsme fakt jak loď ztracená na moři. No. No. A tím, že seš loď ztracená na moři, tak ty, kterým se svěřila, nebo svěřil, do toho fondu svěřeneckého. Ano. Což byla dlouhou dobu třeba ty církve, že tě pokřiděj. Jasně. Stane se z tebe v podstatě položka, akcie. A protože nenajdeš tu sílu prohlásit se za živýho, protože jsi furt ztracený na tom moři, těch indoktrinací a toho falešního kontextu, no tak vlastně je s tebou takhle nakládáno. Ne jako s živou bytostí a člověkem, ale jako prostě s tím vyrobotem, co se svěřil a je v tom svěřeneckém fondu. No, je to podle námořního práva, to začalo právě v tom 18. 19. století. Jako fakt? Jako fakt. No protože vlastně... Já se ptám, ty lidi prodali v podstatě jako sami sebe, že se... prostě byli jako souhlas... Když se nechali pokřtít tou institucí, ty církve, dostali křestní list, tak máš papír, že si nepatříš sám sobě. Fakt, jo. No patříš někomu jinému. Jsi tam evidovaný, jsi položka. A to k tomu všemu vede vlastně to popírání toho stvoření a popírání ty smrti. To jsou tak silné věci, že a přitom jednoduchý. No, protože vím, že ty se s tom teďka velmi dlouho jako vrtal tady v těch věcech. Po dobu toho, co jsme se neviděli. Že? A na tohle si přišel. Na tohle jsem nepřišel, to tam jako celkem jsou, tím se zaobírá jako hodně lidí a co mě třeba udivilo, že přišel jsem na ty svěřenecké fondy. Fakt, když jsem viděl toho našeho bývalého premiéra, že všechno odevzdal do svěřeneckého fondu a to dává, že tak jsem to tak jako nechával být a pak jsem si říkal, a co to vlastně je ten svěřenecký fond, že jo? Tak jsem se v tom začal šťourat. A zjistil jsem, že v tom jede spousta lidí. A že vlastně jsou to lidi, kteří ví třeba, že jo, jsou přesvědčení, že umřou. A tak vlastně svěří ten majetek už třeba těm potomkům nebo někomu jinému dřív. Už tam nastavují nějakou zprávu nebo podnikání v rámci toho svěřeneckého fondu. Ale protože to nemá právní subjektivitu, tak je to jenom dohoda mezi těmi lidmi, jak to chtějí, aby ty věci byly. A tím pádem na to není žádný jako právní rámec, jako, protože to je jejich dohoda, jak to chtějí. A pokud chceš dělat dohody podle matějský, tak vemeš obchodní zákonník a uděláš prostě dohody, nebo občanský zákonník a uděláš to podle občanského zákonníku. A nebo si sednete celá velká rodina a uděláte to tak, jak chcete. A je to notářským zápisem dáno. Upozorňuji, že tady jsou neskutečně chytrý lidi v České republice, kteří v tom jako jeho právníci, kteří v tom jedou. A já vím jako fakt strašně málo. Jo? Ale prostě je to proces, který se děje. Vychází to z toho stvoření, protože ty tu nemůžeš nic vlastnit. Takže vlastně to musíš, to, co obhospodařuješ, někomu furt kontinuálně svěřovat. Protože tady neseš na furt. Ne? A sebe je dobrý svěřit sám sobě. To je zajímavý.
se možná tady tomu tématu budu ještě jako dál jako věnovat, protože mě to zajímá, jak to teda jako je, jestli, že protože já jsem to slyšel samozřejmě i od Mirka a od Benky o tom, že my jsme tady měli o tom systému a o tom, jak chtějí vystoupit, vlastně, že mají ty občanky a takovéhle věci a tak. A faktem je, že jsme se tomu moc teda nevěnovali, teďka mi tady... Minimálně oficiální informace tímto zdravím Janu, komora auditorů normálně jako uznává školení na svěřenecký fondy, aby i auditoři věděli něco o svěřeneckých fondech. A že to fakt jako velká jako problematika, která se normálně řeší a žije. Moment, ty jsi mi předtím jako řekl vlastně, že všechno, co se tady mezi řečí, co jsem pochopil, že to, co se tady jako odhrává, tam otiská pouť teda, kdy si zvolíme ty svoje atrakce, které nás jako baví, tak jsou neplatný. Že to vlastně jako je, jako, že... No ne, neplatní, oni tvrdě a surově platějí do momentu, kdy ti to v hlavě sepne, že vlastně budou platit tak dlouho, dokud ty to budeš platit, jako dokud to budeš uznávat. Takhle jsem to myslel. Jo. Prostě... Ale ještě navíc teda je to, že i ten lístek, který já si koupím na tu atrakci... To ti koupili rodiče. To mi koupili rodiče, ok. Takže když mi ten lístek koupili ty rodiče, tak to je jako co? Takže vlastně... všechny ten můj rodný list, všechny tady tyhle ty ID karty a tak dále, vlastně pozbývají platnosti v momentě, kdy... Já teď řeknu jenom, co si myslím, než to vím, jo. To je taková moje pracovní teorie. Ale furt si zůstat u té indoktrinace, protože to s tím vlastně souvisí. Jasně, no. Já si myslím právě, protože klíček v té matějské, jo. Když se prohlásíš, což máš teda podle toho námořního práva jako možnost do 7 let věku se prohlásit za živého člověka, ne za loď ztracenou na moři, tak ta matějská je vedle pořád. A to fakt není tohle, co mi říkáš, to jako, chápeš, já tohle jsem někdy slyšel, jako už se ke mně doneslo, už nám lidi psali e-maily, ale já to furt beru, jako že to je prostě jako nějaká forma, jako nějaký jako hry, jako nějaká ne konspirace, to nechci použít, jo, protože sami lidi nám říkají, že jsme konspirátoři občas, ale je to fakt jako přijde jako nějaká jako... No to je právě na tom... To opravdu tak, opravdu tak jako... Na tom je právě... Tak jako podruhý. Tak znova, jo, to řeknu všem, jo. Popírání smrti a popírání stvoření vede k tomu, že vůbec nechápeme, co se s náma na ty matějské děje. Jasně. A to je prostě klíč. Jo. A tím... Jako dalším klíčem je právě to, co opakuju, to spojení muž-žena. Protože to jsou rozdílné energie a to spojení nemůže být jako dlouhý. To můžou být záblesky, může to být třeba hodinu, jo, a potom třeba půl rok, rovnic, ale ten záblesk tam je a vždycky uvádím. A v tu chvíli vlastně se ten pár a i ty jednotlivci stávají ne, jak jsme to říkali, ty... nejsou schopni ty indoktrinace. Ano. Protože nikdo nepřečůrá. Ano. Jo, že ví, jak to je. A příkladem toho dobrým si myslím, že ten pár Yoko Ono a John Lennon, že jo. Že tam proběhla ta individuace postavu nebo integrace osobnosti toho Lennona, uvědomění si, co fakt chce. Tam je pěkně vidět, že když máš jako peněz jako želez, že to neznamená, že víš, co chceš, tak zjistil, kdo je, co je, proč tu chce být. Pochopil to spojení muž-žena s tou jako ono a ona fakt vydržela, jako tam nechala trápit se v té Dakotě, v tom baráku, já nevím, kolik let, že, než mu to docvaklo. A proto ho odbouchli. Protože v tu chvíli se stal nebezpečným. Jo, pro tu matějskou. No. Ale takhle jako s tím, když se člověk rozhodne s tím matějský jako už odejít, tak to neznamená, že si z ní nemůžeš vydobávat jako z bonboněry to, co chceš. Je to matějská, to není systém. Systém to ještě není. Ten se teprve buduje. No to mě zajímá, co bude dál. No to já taky nevím, ale myslím, že to nebude nic dobrýho. Dobře. Myslím si,
že ta Matějská... Já nevím, ale to je nic dobrý. Já myslím, že ta Matějská, když si to uvědomí, že je to Matějská, ano. Tak je to fakt sranda. Stále až teda na to, pardon, co se děje tam, co se děje, jako teď, jo, ten... Jasně. To, a nebo co se dělo všude možně, jako to, jasně. To je fakt jako hustý, jo. Ale jinak je to prostě sranda, no tak jako, řekneš si, tak jo, tak potala jsem tam nějaký povinný pojištění, ale tak se pozichruju třeba na Urals někde, jo, nebo když už jedeš s tím svědomím a tím nevřem, tak jo, chci jet do Karibiku, jako, no dobrý, jako, no, tak tam pojedu na jachtě, tak tam pojedu půl roku, jo, nemusím tam letět letadlem, ale můžu, jo, ale už když tam letím, tak vím, že dělám něco, co se dělat nemá, ale nevyčítám si to. To už je to vědomí. My ty nemůžeme to, co trvalo tisíce let nebo stovky let, tak nemůžeš změnit prostě naraz. A proč bych nemohl letět na do Karibiku? No tak jak si ty továrny na ty díly letecký benzín. Jo, takhle, jako, jo, jasný, jako, že podporeš vlastně furt tu Matějskou pouť, aby, no, jasně, aby prostě že podporeš tu Matějskou pouť, aby furt jako fungovala. Jasně, ale pokud tam jasně. Letíš a víš s tím letím, že víš, co děláš, no tak jo, tak to děláš, ale už se ví, že to víš. Jasně, už se ví, že to jo? Ale ty z toho zase nemáš nějaký jako pocit viny nebo něco takového, to je blbost. Je to Matějská, hoši to tu rozehráli, jde to na jejich triko. A já vím, že bych to neměl přehánět, ale tak si to užiju. Hmm. Jo. Takže na ty Matějské je spousta jako i zajímavých věcí. Ale co zumíme, že jo. Hmm. Matějská nabízí, že jsem tam nějakou dotaci, no, tak si uděláš identitu občana. Jo, vlastně to ty svěřenské fondy taky byly založeny na tom, že si mohl svěřit majetek kdysi dávno, dávno, jako maximálně na dobu 7 let, protože to bylo tak nějak ještě zkousnutelný, že si byl identifikovatelný. Uh-huh. Jo, protože si odjel jako 18-letý, po 7 letech si přijel jako 35-letý a už si byl fousatej, tlustej, všechno a teď jde o to, aby tě poznali. Jo, aby ti ten majetek, co si svěřil tomu správci, aby ti ho vydal. No, takže dneska máš identitu občana, takže můžeš svěřit majetek na díl. Hmm. Jo. No a pak je tady ještě jeden aspekt, ty Matějský, a tak když už se bavíme tak o všem, tak to je těch 8 miliard lidí na ty zemi. A věříš na to, že tady 8 miliard lidí? Já nevěřím v tomhle tom jako fakt ničemu. Jako. A proč prostě, to? Máš ten voltmetr, kde to tam každou chvilku nabíhá, no, jasně, lidi, tak, lidi a umírají. A... No, jasně. To je Matějská ty atrakce, to atrakce jako, že no. No, co jsem chtěl říct? No, a vlastně to znamená, že ty si použil tu Matějskou jako svěřenský fond. Ty si svěřil jim sám sebe. Svoji duši. Ty seš jako jejich akcie a ty se rozhodneš, že tu akci, než že prodáš, že si vemeš zpátky a jim jako nazdaroši. Takže když odcházíš z akciovky, tak chceš podíl. Aha. A jako, tak jaký ti vyplatí podíl, když je na zemi 1 miliarda lidí a jaký ti vyplatí, když je tu 8 miliard? Chápu. Takže se ti tím zmenší tvůj podíl. A jaký ti vyplatí, když každou zemi zadlužíš až po uši? Jasně. Jo. To zadlužování taky vlastně probíhá záměrným způsobem. Jasně, ale to je virtuální, jako, ale ty máš podíl na ty zemi, na zdrojích, na všem. Protože to nemůže, nikdo nemůže vlastnit vodu, nikdo nemůže vlastnit tyhle ty věci, protože ty máš přirozené právo tím, že ses tady narodil, tady být. A to je celý. A to právo tím nemůže nikdo vzít, protože to jsou zásady stvoření. Tak, aby ti ho mohli vzít v vozovkách, tak ti musí informovat, že ti ho vemou a ty dáš informovaný souhlas jako, a umožním vlastně disponovat sebou. Jak takový informovaný souhlas může vypadat? Může být hodně skrytý, ale hlavně, že proběh. To, že si ho nevšim, to je druhá věc. Myslíš takovou tu smlouvu, kde pak je takovým drobným písmenkem tam takovým tím, že si na tom musíš vzít tu lupu? No jasně, je... no tak to je takový jako primitivní, co ti ještě napadne si to přečíst. Jako... Ale některé informace můžou být jako i v knížkách, v literatuře, ve filmech. Jako... Furt je to informace, že jsi nečet. Sorry. Byla tam. Jo? Že byla zamotaná do jiného příběhu. Byla tam. Jo? Možná proto říkal ten fučík lidé, vidíte, jo. Protože ten...
Takže to je ten, a proto si myslím, že když to pochopíme to stvoření a přijmeme tu smrt, že to je součástí toho stvoření, tak jsme schopni dát ty matějský informovaný nesouhlas. V tom smyslu, ne jestli podporuju tamto nebo tamto, ale prostě informovaně s tím, co děláte, nesouhlasím. Jako informovat je přímo? Ne, jo, informovaně, prostě říkám kvalifikovaně, informovaně, vám říkám, že s tím, co děláte, nesouhlasím. Jo, a oni se snaží otázku položit. Seš pro Mažňáka nebo pro Losnu? Jo, pro Vontia nebo pro ty druhý? A takže ti dá jakoby vybrat ze dvou možností a ty kašleš a řekneš mě, protože myslíš samostatně, řekne mě tohle to, co děláte, se nedělá. My jsme všichni stvořeni, všichni toho pestoru a to, co vy děláte, se nedělá. Tečka. A to chce tu integraci ty osobnosti. To je to, na čem pracoval ten Jung a co si myslím, že teď může ta interpersonální neurobiologie, která ho vlastně potvrdila, což on měl tu smůlu, jakože prostě on nikde, kromě jeho praxe, nedostával to potvrzení, což je jako, fakt jako těžký stav, takže dneska se to ví. To, co vede k dezintegraci osobnosti, to, co vede k mind control, jako ke kontrole mysli, co vede s nýma reklamama, sledováním televize, všech těch podnětů, jako hudbou, správně voleným matem, co všechno vede k dezintegraci osobnosti, i ty základní školy, jo, i ty střední školy. Jako. Takže se to ví, takže vlastně můžu dát neinformovaný nesouhlas, ale máš dítě a to ti řekne, ale já na ten gimbal chci chodit. No to k tomu bude chodit. Jak říká moje kamarádka Aťačka, neřeš, neprožívej. Prostě to tak je. Ale když si to uvědomíš, jako, tak už to je s takovou větší lehkostí. A hlavně, protože si myslím, že jako Češi máme smysl pro humor, takže už si z toho může být dělat srandu, jako když najednou vidíš, že premiér jako nezastupuje tebe, ale matějskou pouť, jako, tak už takový uvolněnější trochu, jako, jo, že už na to nenaskakuješ, abys prožíval nějakou volbu někoho s někým. Jako, jo, a tak. No. Je zajímavý, kam jsme se z té indoktrinace dostali. A furt se kolem ní motáme, jako, jo, svým způsobem. Protože vlastně, aby tě mohli indoktrinovat fakt hodně, tak se musí jako působit na všech těch úrovních. No, to znamená, máš matějskou, tak prostě chceš, aby tam ty lidi byli co nejdýl. Vždy si představ, že ti tu matějskou postaví sami. Ty nemůžeš ani pohnout prstem. Takže tu matějskou si vlastně stavíme sami, ať už to jsou pershingy, a nebo je to plastový obal, do kterého dáme tři plátky ementálu a pak si ho takhle otevřem. A nebo miliardy kelímky na jogurt, jako třeba samoobsluha plná takových atrakcí. A je dobrý si to uvědomit, že některé atrakce nejsou vlastně v souladu s těmi zásadami stvoření. To znamená, že koukáme, kam šlapem, co děláme, jaký důsledky má naše počínání, konání, protože když to vždycky proměříme tím, že všechno okolo je stvořeno, že my taky, tak prostě některé věci neděláme. Aha. S tou matějskou bych se zeptal teda, Marka naopak. No tak se ptej se. Jestli ví, já si to nepamatuju, když jsem kousek o tamtu bydlel, jestli ví, kdy začíná letos matějská pouť v Praze. Čověče, matějská pouť vždycky začínala v březnu koncem, ne? Nějak tak. Jo, no. Že byla zima ještě. No. byla určitě ještě zima. Já si pamatuju, že jsem tam i tak, to je jedno. No. Prostě vím, že matějská pouť vždycky začíná někdy koncem března. Začátkem, no hnedka jakoby tím jarem. Ale ty jsi říkal takovou jednu hezkou věc a to je to, že lze matějskou pouť kdykoliv opustit. Jo? V hlavě. V hlavě. Ona je všude okolo nás. Ale když ji opustíš v hlavě, tak nenaskakuješ na ty témata, které vedou k ty indoktrinaci a k tomu podsouvání toho falešného kontextu. Je to prostě takový osvobozující hodně. Že jo, třeba některé atrakce na matějský se nepovedly. Jo, třeba jako internet. Jo, to prostě úplně uteklo.
A vlastně i díky tomu tady teď ležíme, jo. Jsou to kolotočáci, jako fakt, jako to, nečekejte žádný lumen, jako to, jo. To v žádném případě, jako no. A tak bych chtěl i poděkovat třeba tomu Gatesovi, že mu to tak uteklo a že ty nezávislé společnosti se k tomu dostaly, jako a díky tomu jsme se dostali k propojování, nebo vlastně k získávání těch spojitostí, abychom třeba tady teď mohli ležet a představovat si, že možná to povede k tomu, že náš život bude lepší. Jo? Třeba jo. Třeba. Jo, i když Došetčík říká, že to blbost, jako, že život a svět je dokonalý. Jo? A já si myslím, že by to mohlo být jako lepší, že, ale že musí projít zase nějaká, jako, musí projít nějaká transformace, dejme tomu, jak se říká, nebo dojde nějaká sebereflexe. Podle mě je důležitá sebereflexe. Hmm. A vlastně jako to sebepoznávání, to znamená, pojďme přicházet na to, že jsme indoktrinovaní. Mm-hmm. A v momentě, kdy přijdeme na to, že jsme indoktrinovaní, tak si pak pojďme položit otázku toho, vlastně, kde to žijeme a co jsme vlastně zač. Mm-hmm. A v momentě, kdy si budeme pokládat tady ty otázky, tak pak nás to určitě navede k tomu, co dál. No, třeba budeme změřit, jestli Balaton je celý rovný. No výborně. Má na délku 74 km. Ano. A tak zjistíme, jako, jak moc je zahnutý. No tak výborně, tak hned letě tam jedem. Jo. To se mi líbí. A pojedem tam teda. No jasně. Jo, no, tak jo, tak já si ten experiment rád udělám. No, to tak nic, to je tak mezi řeči mezi náma, tady mezi Ivem a náma. Tak mějte se krásně, my se s váma ložíme, užijte si prostě zbytek života a ahoj. Ahoj.